Jak jsem zvedá ping. A to mají všichni nějaký. Už ano. Hlavně my dva. No, já už ne teda. Já mu ubral. Lol. Aha, tam byli. Dva tam byli. Dobré. Deagle only, ale deagle. Ne. Five server, sakra. Nějaký Češi tady. Žádný Češi. Stravy. Cože? To co za jméno? Stravy. Zajímavý jméno. Taká jednotka. Jo. Ne. Kde jsi? Jaký Shrek, hej. I go short. I go long. Alright, I'll watch mid and the other two will go B. Dobrý, vůbec jsem mu nerozuměl, no. On jde mid a nikdo na B. No to, jako jo, taky jsem mu rozuměl, že jde na mid. Long, long, long. To všichni začátku long, tyba, to už je horší, jak na mid, na B. Všichni. Hej, no to... Dobré, no. Takže jsem se nedoklikal ani. Teďka mají guardiánku, to je lepší. A mají kvůr. Vidíš tam on cel samolepky na normální USB? Ede, jo, vidím. Co to tam má? Titány a... A Hellriders. Všichni mají ale ty guardiany. Lol. Come on. Proč saveuje pistolku? Why you save? He's got armor, so it's probably quite good to get. Jo, aha, on má. No, sorry. Armour. Armour. A jo, on má armour. Má lol. Armour. Armour. Já nic ještě... kterou jsem ještě nešel. Hej, s tím jsem vůbec nikdy snad nešel ani. S tím mi to nejde, někrat, to je strašně... Ale už jsem s tím zapomněl hrát. To je strašně křivý. No, a nikdy hodí přesný. Někdy. Někdy. Jenže to někdy jsou třeba 2%. Pš. Ubej. Máte armour? Armour? Ano, máme, máme armour. A vibrour? Jo, vy. Ježišmarja, je tam. Byl tam. Už ne. Měl 10 HP. Měl 10 HP. Viděl jsem to na vlastní oči. Hej, já tě mám nějak potichu. Co? Hej, last save, guys, last save. Že tě mám nějak potichu. Last save and check their asses. Don't rush, just hold back and make sure they don't go on sites. A co teď? Ale nech to takhle, já si tě potom zvýším zvuky. Stepanis, Stepanis, Stepanis. Oh. Oh. Asi jo. Oh. Ha! Já si uprostuji zbraň. Ježišmarja. Beru si tvoji zbraň. Když to dám čubu. Long. Já jsem měl jenom digla, nechoď tam. No ale já mám teďka tvoji zbraň. Jo aha, nechoď tam. Čak já tam nejdu. Hele teď tam můžeš jít na kouk... Hele jdi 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 jdi. Rychle rychle rychle. Kukuč. Tam ne, tam máš deagla no. Nechci deagla, jo deagla beru. Na tom, na plentu. Ne, takhle na plentu, tam kde jsem umřel, tady no. Jmenu go B. A to není špatný deagl. Oh
Short. Short. No, ubral jsem dvou. Ani o tom nevím. A to, co jsem si dal dneska. Normálně před Bčkem vyběhly tři a já jsem si všechny dal dvě hedy a jedno normálně a deaglem, hej. Úplně jsem nevěděl, co jsem si to dal. Deagle army. Nice. Proč se mi to laglo, už ne. Proč jsi zaudělila? To nevím. Nejvíc by mě zajímalo, proč se mi to laglo. Možný to ještě. Teďka máme nenákup, takže co jich? Já nemám. Já mám kolik mám? Aha, tak mám. Stejně kupuju to, co jsem měl předtím, jo. Měl digla? Hej, oni nějak vyhrávají. Asi beru ještě SSGčko. SSG. Jdeš na plant? Mám smoke? Já, ne, ne. Ne. Potom, jestli půjdou. Čekám. To, Ciao. Přímo za tebe jsem to trefil. A s otočkou, kdybych tě trefil, no to by bylo super. Vole, ještě headu. Hej, nic. Nemám nic, už nemám. Asi mid, ne? Jo, mid. Já jsem se asi prdnul. Ještě mid. Já nahrávám. Tak jsem informován ty viruse, ty. Teď mě země radost, máš tam tři. Ježišmarja. Jeden už jde. Ty ježišmarja. Jdem dor. What? Hold on, plant it, Joe. Take your time. Window, window. Dál nevím. Bomba je kde? Tady. Spožděním, ale dobrý. Dělej, dělej. Tak ještě zabije. Nestíhá, ne? Neuvívej. Ježišmarja. Time, time. Just hold, just hold. Left. Counter terrorists win. Jsem taky sejvil, ne? Well done. Bacha? Kyle má fapas. Je to jsem chtěl já. Já si koupím říču pichu. Ne, vezmu si tvůj famlas. Fapas. To nevadí. No ne. Tak jako tady jsou tak nějak trošku zaostalí věkově. Ty virus třeba. Co je lepší, dávky nebo automat? Hey, sure. Jako dávky jsou přesnější, automaty ale jako výstřel. Trupeš ty? Jo. Yeah. Co jsem dal? Ještě někdo tam jde nebo ne? Hej, a long leadá kdo? No nevím, počkej. Takže dolní kaci. Nebo taky long? Jeden je long, jenom jeden, P98. Ty máš dávky. Ježišmarja. Zmej do bacha. Nebo short to byl? Short. Už to rošlo. Dávky jsou na hovno. A jsou přesně. Ne. Jo. Vůbec. Dobrý no, jedna ku čtyřem na začátek, takže no. Čím jak výhej ten týpek. Come on, doktor, come on.
Hej, ty máte luxusní skin, ten tu přijedu. Se mi docela líbí. A moc bílý, moc bílý. Oh. Napsal ti někdo? Na Tesku. Musím se kouknout. A já taky. Doufám, že nebude vidět ta plocha. Tak nic. Co? No jedni, že jste napsali. Aha, no. Lol. Tak to je ono. A nechci mi trabinout. Black screen, už ne. Jdeme? Ninja. No, zkusíme. Oba dva. Ale jo, hej. Vůbec to nebude divný, já si koupím CZ. Tak pojď. Hlídám shorty, hlídej long. Jo, dej mi to těší, víš co, pohodička. Stejně roube. Dobrý, jo. Skyle. Jmen ninja na B. Rychle. Med. Co když půjdou short? Ne, nepůjdou. To ty víš. Ježišmarja, já myslím, že koukáš na to. Ne, tam nejdu taky. Med. Jo. Tak co za to chce? One CT. No, to jsme tam mohli zůstat na tomáčku. Ani nevím jak. Co si děláš, Ritz? Come on, ninja. My god. Dal jsem to přesně na ninču. No, nedal. Hochu. Mám jistě pavku. Jak se jmenuje? Steel Series? Ten jindy? Počkej, kdo? Ten jindy, Steel Series. Mi nabízí... No. Tak on mi nabízí moje AKčko za celý jeho inventář. Jaký má inventář? Tam má čestky. Ty zelený. Pak tam má... M4A1 S Nitro, ale já to nechci. Ne, nechci. Let's go. To je hodně dražší. To máš lehce, co? Ano, dejte jim yellow gubí. Beru trlechtoch. Jestli poulom, tak to musím. Ne, jdou back. Všichni? Jo. Window, is that window? Co jsi říkal, že jsou všichni na window? Jo, ty ale jak mě můžou sundávat těma zasranýma galilama? Ty profi, ale vejk. Dobrý no, tak tady to je prohraný úplně. To dáme. Určitě. Nedáme. Nebo točíme už. Točíme, koukej co mám. No. Vím jak si. Tak to nic. Ne, ty to nedáš. Jo, teď jdeme všichni na to, jo. Aha, takhle běží já tu samnáčku. Ha! Nice. Lol. Long. On short. Long short, long short. Go A, oh my god. Máš tam jedna longu na hito, padni. Nice. Proč já skáču? Long. 10 HPček jsem mu nechal, no dobrý. On blend, one on blend. Nice. Dobrý no. Dva asisty, super. Víš, já budu kupovat skautku, já to tím. To já ji taky budu kupovat, ale... Nezaručuju výhru. Já zatím jsem ji nekoupil. Teď tím mířím přímo do oka. Už ne. Ne. Jakovej z nich. Jakej?
Musíš umět. Ty jdou long. Short. A flashou mě na longu. Flashu short. A mě flashou to neznamená, že tam půjdou. Cože? Short. Zabij. Já hlídám long. Short. Sorry, budu mít a... Já vím. Two lower. Já chci mít assist. Rotating to A. Flashback. They are mid still. Ty jsi sráč. Jsem čuhák. Ses. Jak to, že jsem poslední? Jo. Mně to dneska nějak nejde. Nikdo mi napsal na Skype. A nevím kdo. Máš skipe? Mám no. Lol. Ty ne. Měřím ti přímo, jo mám. Měřím ti přímo, jo mám. Au. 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 Teď mám namířeno přímo na short. Hm, tak tam se půjdou. Nebo do B. Here at B. Hovno. Kde je? Kde jsou? Na midu. Takže short? Mhm. Ale já tam jsem. Takže sklíte. Zas mi někdo napsal na Skype. Tunel! Jdou mít tu bacha. A nebo jdou short. Mít nebo short. Vy jste? Short. Jo, short. A půl mezi oči. Dostanou. Dostanou. Všude. Hej, to byla moje zbraň? Hej, furt jsem poslední, vůbec mě to nebaví už. Teďka baš mi ta sestra. To musíš dát toho druhý, ta, toho předposledního. Sedu na to. Pešky. Let's go. Větší kalibr, no. Já nechci jít na A. Víš? Třeba. Jo, už jdu. Jsem se jenom koukal. Big again. Ti dám B, vole. No tak jo. Hey, big guys. You don't say. Já jsem na A raději. Tak známe, že jo. Pak mě pomoct, když tak. No tak ne, neko. Že jo, proč? There's one lower tunnel. Oh. Je nahitovaný v dolní tunelu. A nechoď tam. I should trust that med. Short, hey. Go away. Už si prošli, víš, na shorty dva. Okay, I'm better, pojď. One CT. Asistence má. No on už je poslední, jo. Hej, to je ten týpek, co se pere s tebou o poslední místo. Flashbang. Se stejně bodu, hej. Tady dostanu nějaký body, ne? Nyn já. O, jenom jsi trošku za mnou. Trošku. O dva body. No, teď se mi to líbilo, no. Stejně to není, no. Ale vyhráli jsme. You don't say. Jak včera ne, hej, jsme hráli. A prej to. Zas mi někdo napsal na Skype. Angličan, víš co, nebo prostě to. Já ne, behind you a on. What? A já, behind you. A on se otočil. Behind you, no.
Loooon. Jo, teď jeden long. Short. One long. Jdu ti prostě Ačko short, pacha. No tak ty vole, když mi nejdou pomoct, debilové. Tak to asi mám jak udělat. Viděl z toho Aimera, hufle. Ne, ček, já se musím jít odpojit z toho, ze Skype. Já už ho mám vyplay, ale pořád. Hrozný fakt tohle to jako. Už začalo nový kolo. Jeden já fuck. Pizza jsem před tebou. Co? Jeden já fuck. Ne, já prostě teď budu furt jenom poslední. Máš. Už tam nešel. Kam jsem nešel? Proč on tam nešel, ten Huffle nebo co to je, kdo to je, proč to je? On má stejný smalíky, hej, zareportuj ho. Já ho trefím do hlavy mezi očí. Máš smoke? Jo, mám smoke. Tak dáme ninju. Já nemám smoke. Let's go. Máš už, jo? Nemám. Jak to, kolik máš minus? Aha. 100. Tak pojď ke mně. Hlídám, jestli jdou long. Jestli půjdou long. Už jdou short? Ne, neslyším nic přes tu tvoji blbou návnadu. Už není. Jo, short. Short, short, short. Já je odlákám. Dělej ninja. Jo, chuj. Dělej, pojď. Oh my god! Oh, yes! Lovely boy. Oh my god! Tebe, mohli jsme tam mít dva. Lol. Tak to ne, hej. Na můj ninja defuse na Infernu? Ne. Škoda. Já už to nemám ty záznamy. Já to mám přesnažený. Pound zombie? Hej, to ne. Poprvý, hned na poprvý se to povedlo. Mně se taky povede úplně blízko, že ho dneska mám pod sebou a to se mi stalo takhle třikrát po sobě. Hej, kajk tě, mě teďka nějak ty ninja defuse nebavit, hej. Ty jsou tak nablblí, hej, ty lidi, oni. Jako kdyby nevěděl, že to je. Pozor, katy. Jo, to není Čech, aha. Jsem bude Čech. Ale tak to se povedlo, ten ninja to bylo krutý. A vesomé. Dáme ještě, nejdu na B. Běž na B, já už to zkoušet nebudu. Už to budou vědět, už to budou čekat. Právě proto to jdu dělat, protože jsou tak blbý a nedají to. Oh. Kde jsou? Kde jsou cesta? Už nikde. Chceš něco říct? Ne. Avo short. Pacha. Short avo. On jdu na B. Asi. Jedné avo, bacha. Určitě. Throwing smoke.
Oh, nice. Bacha, to se jí nevydal. Zdí se ač. Oh. Ah. To otočíme. Jo, ale 3 kily jsem si dal. Nebo 3. Jsi nade mnou. Jak si to představuješ? Hej, jsem tě nějak dohnal, ne? Si dám dva, si dám Ace a bož to. I wouldn't bet on it. Come then. Let's go A this time. Short or long? Short or long. Ow. Yep. Just no. Right. Yep. To je oboj. Já ti říkám, že si mám Ace War. Ha! A hele, jak nedáš. Už mám 3. Mám CT. A hele, jak nedáš. Short, poslední, pojď, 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 pojď. Pojď do last, pojď. To je on HP. Daj. Oh my god. Sorry. Come on. Jak to, že jsi nade mnou? Ale pěkně ty. Kurva dva kill. No jdeme teď. Hej, já vůbec nevím, co si mám vzít. Koupit. Uděláme... Ninja plant. No, dáme ninja plant. Tak jaké dobré štěstí. Já mám smoke. Hej, nahrávám. A ještě se mi povede ninja, hej. One in the pit, one long. Bože, bože, bože. Lava channel. Studen. Trošku vedle. Nice. Terrorists win. Yes, well done. Studen na to volné. Já nevím, dostal jsem... Ne, nedostal jsem to. Máme stejně bodů. Tak ten boj byl první. Teďka mají nákup. Take care of yourselves. So lovely. Flashback. To be. One short. One short. One mid, one short. Lidi záda. On on say, on je. Bacha, no, asi větě prošli ne tady. Nebo ne? Ne. Nic. Saving armor, bacha. Běž mi pomáct. A tam dva, ještě jeden zakrabí. No, teďka se na něj můžeš krásně počkat. Je tam ten jde přes short. Proč ne, že jo? CT, CT. One city, city. Jde mu na short, bacha. The short. Hm. Máš jednu na shortu, jednu. Tam on zej short. Jakože šel přes short? Mhm. Takže půjde short, takhle. Ne, short na A. Short A. Jdeme zas. Čas, čas, bacha. Sráč, ty vole. Ty buď to. Counter-terrorists win. I am planting the bomb. Bomb has been planted.
celek. No jo, no. Fakt se to nepovedlo. Tak ty to děláš přede mnou. Jsem před tebou, no. Fakt že jo. Tak ty neví. No, one B. Dobrý. Ty, jeho zbraň. Ale tak to, to bylo pěkný. Se ani neškrtnu. Don't block me. Mám jeho zbraň a mám 10 HP. Takže why not? Hlídám mi, tak proč tam jste všichni? One watching umel. Yeah, one's mid. Two mid. Nevím. Tak ty dobře rushujou, no. One mid. Window, I think. Don't rush. Tunnel. One. Ty bude, ty musíš to tak dělat. Clear. Sehranej tým, ne? Co? Trošku sehranej tým, ne? Strašně. Eco, eco. Žádnej eco, vole. Kupuju pistolku. Jaký problém? Taky digo. Hele, jak mu dám headu, jo. Boom, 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 boom. Right, this will go long. Hele, kam jsem hodil ten smoke? Nice. One on black. A on je dá zbraně. Ne, stavujte, stavujte, stavujte. Není doktor Huffle, ten to nejvíc zbraně, je to méně. Neumírej, neumírej. O, tak mi umřel. Pšt. Ale jedničku mu dám. Ježby. Jsou tam dva. Jsou tam čtyři. No. Dáme pak ještě jednu. Go short. Kde seš? Tady. He. Jo. Tak já jsem ještě hodný. Mám, já mám strach. Aha, no. To už jsem sám. Jo. Ty už tam běž, to už nedoženem. Doženem. Nedoženem. Tak asi si nedáš všechny čtyři, ne, ty šašku. Dám. No, tak kuka. Musíme na kateřní. Přijdeš k jednomu a hned chytáš jedu. Jo. No, tak. Koukej, hele. Za chvíli, jo. Mate, they know where you are now. Ninja! Ty jsi debil. Já jsem měl lekli. Se ti klepou ruce, ne? A tam... to byl ninja. Oh, no, ale... A tady ten taky. Já jsem neviděl, kde byl.
Alright, we'll rush B this time. Co to znamená rush? Běžíš a nezastavíš. A co když jo? Stejně všichni zastaví. Jo, protože nechci nás dát. Jeden. Koukej, hele. Run. Bude tam AWO. Naběhnou tam dva a dá je oba. Koukej, hele. Ne, tak ne. Vztahuju to. Ne, už tam můžu jít. VIP. Bacha, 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 bacha. Tam. Hlídáš to, jo? Mhm, ještě bych byl živej. Tak dohlídej i za mě. Jo, koukám. Vidím hovno. Ale, dám to tam tam. A ok, tam tam. Dám to tam. Nice. Teďka mě řekni, že pracem se umíří. Fyziko povolání. To tak... Kejc hardne, ty. Úplně fajná. Oh. Tak like, we'll, NIP samolepku. Okay? Tu tam mám. Ne, to není NIP, to je... Jo, je to NIP. Ne, ne, já nevím, hej. Jo, je to mým časným pičem, asi nepozná s tím časným pičem. Můj nejoblíbenější oh. Tým. To je můžeš poznat můj nejoblíbenější tým. Ne. Škoda. Jsi trapak. Dobrý. Kam jdeš, tam nechoď. Ty tam nechoď. Tam máš na té spolní. Petřelce. Tak co wafle, dáme si wafle? Run in bridge. Jako jsem, na co jsem čekal? Až tě zavijou. Už jsou tam dva. Long. Au. Lol. Chtěl mám přes tebe kill. Skoro. Kde je ten týpek, ne? Kdyby už ho zabili? Ne, ještě ne. Hej, jaká bůhla, bůhla ta, hej, vidíš to taky? Trošku skr, skvrna, ne? Jo, tady to vidím vždycky u Ačka. Modrý. Ale já vidím červenou u Ačka. A už ho vás vědí. Vy jste první si oni umřou. Window. Double door sign window. Ninja defuse. Bacha, ten ví kam střílí, hej. Ninja. Jež kam běžíš, dělej. No to už nestíháme. Ne. Nestíháme, ne. To potřebuje 4 sekundy. No, to brzo, kámo. A Bertavo. No tak nic. To už nedáme vůbec. Beru traktor. Co? Aha. Tempo. A to je chcíli, to je trrrr. Traktor. But, one in pit. Vidím, ne? Vyhoníš mě nahoru? Tak nic. Chceš vyhonit nahoru? Ne. Zahoď tu case hardenetku. Ne. Čum na Aimera. Hovno vidím. One CT spawn. Lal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 
A čum. A čum, jak tě sejmou. No, taky se, taky celou dobu. Hele. Nice. Lol. Come on. Get him. Nice.
dobře zabil. Jej. A já jako hovno, jo. Takže toto je konec. Já dostal hovno. Tak čau.